Sára, kterou teď poznáš, je úplná kráva. Ale s make-upem to opravdu umí. I když mi není jasný, jak taková kráva může něco umět. Ale prostě tak to je. Ahoj, Sáro! A Sáry, to je dobře, že jdeš. Už jsem se bála, že se tě nedočkám. Dobrý den, paní, co se děje? Ale představ si... Celý týden jsem se těšila, že si dnes zajdu k Sáře do restaurace na oběd. A moje osobní strážkyně se zrovna dnes omluvila, že má ženské problémy a nemůže mě tam odvést. Tady v baru není nikdo, kdo by mě tam odvezl. A nerada chodím do společnosti sama. Nevadilo by ti tam se mnou zajet, viď? To určitě ne, paní. No výborně, tak to můžeme zrovna vyrazit, už mám docela hlad. Ahoj, Sáro. Já věděla, že je na tebe spolek. Sáro! Ty krávo! Jdeme si pro tebe! Tak jdeme na to, Sáry. Vyraž dveře, vlítneme tam a tu kurvu odděláme. Víte co, paní? Co? Ještě nikdy jsem nezabila ženskou v tangáči. Hehehe, to já taky ne. Všechno je jednou poprvé. Manželství je sračka.